Čaute lidi, vítám vás od druhého videa z hry Eightarky. Je právě dnes 13 a já jsem sám doma. Dám si na kasuál na zkoušku. Na tu teplou zkoušku. OK, ideme hrať. Takže, co je hlavním cílem? Vysexovat tu kečku, co nás nahání. Jo, to je hlavním cílem. Nebo políbit tady toho Harryho Hitlera. Máme oko. Máme i kosoka, haha. Máme jedno je oko, ještě druhý a nebude. Je mrtvá, haha, prehrála. Toto video bude velmi krátký. Už jsem doma, chce se mi srát. Nevím, kde má trencle, musím se jít okoupat. A jedu do Paříže. To je další věc. Oh yeah. To se koukneme, kde je. Fuck. Ne. Yes. Ano. Stále dole. Mám stresy. Najke video budu tak po častiach. Tým cheaty, ne. Shit. Kašlu na ně, jedu na Facebook. Mám tam ještě papír. Tak si zahraju. Já hraju Minecraft. Je to ten svět, který chci žít. Já miluju cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft miluju, je to ten svět, ve kterým žiju. Ale ten nejsou žádný lasy. Toto má 4 minuty, toto video. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Prdele, se bojím. Ne. A jsem chcel jíst. Jdeme možná pokračování příště. Přece. Ak se vám video líbilo, dejte like. Nebo koment. Možná natočím už konečně nějaký challenge. Za 40 odeberateľov. A tak se mějte krásně. Hlavně se neposerte. Wow, knížky. Wow. Prvé hry, ktoré nevyzerajú tak fejkovo.
Úplne ako keby to naozaj boli. Počítame toto porno. Čupneme za počítač. Porno. Papa 1, 2, 3, papa 1, 2, 3, papa 1, 2, 3. OK, tak